oni navštívili nás a my zasa ich zaujímavou krajinu. Mestom ohromných kontrastů na každém kroku je například Sarajevo. Stačí vyslovit jeho jméno a v mysli starší generace se hned vynoří vzpomínka na první světovou válku. Zde za mostem, pojmenovaným po Gavrilovi Principovi, z tohoto přesně označeného místa vystřelil mladý vlastenec na následníka trůnu. Dnes je v rohovém domě Muzeum mladé revoluční Bosny. Najslávnější a největší sarajevská džamia Husrev Begova na Bašťaršii, postavená v 16. storočí. Bašťaršia znamená po turecky velký trh, jsou to však úzké uličky a malé náměstia, pomenované podle remesiel svojich obyvatelů. Abadžiluk, Bravadžiluk, Kazandžiluk. Kazandžia znamená kotlár, ale Kazandžiluk je vlastně ulička kovotěpcou. Džezvy, tácky, šálky, všechno určené pro přípravu dobré černé turecké kávy. A věřte, z Kazandžiluku neodejde jediný cizinec nebo turista, aniž by si neodnesl aspoň džezvu. Muslimské hřbitovy na návrších nad městem. Také je Sarajevo. Veru ťažko nájsť podobné mesto, ktoré by ako otvorená kniha dejín tak názorne na jednom mieste dokumentovalo prechod od staroveku až po dnešné časy.